Hele, miláčku, miluješ mě ty ještě vůbec? No, tak to je jasný, že tě přece miluju, to bych s tebou jinak nebyl. No, víš, miláčku, já jsem si poslední dobou říkala, jestli je v obou stranách, víš, jestli mě taky tak miluješ, jako já tebe. Jak moc mě miluješ? No, hrozně moc tě miluju, neboj se. Je, miláčku, to je tak hezký. A neudělal by si mi snídani do postele, prosím. Jo, jasně, miláčku. Jasně. No, miláčku!